Myslím, že jsme asi nejlíp začali, co jsme jako začali zatím ty, z těch tří zápasů. Dukla jenom odkupala balony, myslím, že byla poprvé za půlkou, dostali jsme góla. Pak jsme se trochu složili, v druhé poučas jsme se zase trošku zvedli, ale to je málo, my jsme nevystřelili na bránu a prohráli jsme 2-0. Děkuji, poprosím dotazy. Čochář z Mladé fronty, je pro vás potíž hrát do plných doma, nebo vám nesvědčí něco jiného teďka? No, my jsme podle mě hráli poprvé doplný, protože Vlašim a Olomouc byli jsou asi jední z nejlíp, jako nejlíp herní jako mužstva, co jsou, že hrajou fotbal. A Dukla kopala jenom nahoru na Matějku a ani se nedostali skoro za půlku první 20-25 minut a my jsme si byli v tlaku, ale ve vápně jsme špatně řešili situace a dostali jsme gól, když ti řeknu, není, nemůžu říct se slovo, z ničeho. No. No, jak to myslí překvapení? Překvapení to je jasný, že si fotbal zahrá to, aby se střílil na bránu, protože nám všechno jí tohle vedle, i mě a nevím, prostě. Já jsem osobně, když to řeknu, naštvaný jako kráva, no, protože to je prostě, nevím, když jsme konečně lepší, tak nevyhrajeme, no, když jsme předtím byli horší dvakrát, no, nebo vyrovnaný soupeře, nebo nebyli jsme prostě lepší, ale a prostě teďka prohrajeme, no, když jsme byli konečně lepší. Když to Romane vezmete celkově, ten asi nehospodařený stát, tak co tomu podle vás zatím chybí? Je tam pořád ještě malá sehranost? No teďka jak ještě, tak jo, je to taky, to tím taky, no, tak já jsem tady měsíc, no, tak jako škoda, že jsem nepřišel o měsíc dřív, no, protože je to prostě znát, no, že jsme přišli takhle pozdě s Mejkem, ale já si myslím, že 25 minut už bylo dobrý, že jsme byli sehraný, jenom prostě jsme nedotáhli do finále ty věci, no, a je to prostě škoda, no, protože jsme takhle dobře ještě nehráli, jak jsme hráli první 25 minut, no. Pak nás ten gól nás psychicky tam polovinu lidí položí, no, místo, že jsme hráli furt stejně, tak se hrajeme zpátky dozadu, no, to je špatně, no. S fanouškama po tom zápase, nebo co jste tam potom šli vlastně za nimi tam? Chci jsme jim poděkovat. Je to pro vás těžké, jsem se hnal třeba s tím, jak tam na vás na tom záběru pískali, nebo tady ty pokřiky. No, to je prostě fotbal, prostě lidi, když se daří, tak je to pozitivnější a tohle s tím, proto se fotbal hraje, fanouci jsou o to, aby trošku nás taky pohanili, prostě tak je to je prostě normální, když se nedaří, tak zasloužíme si taky od nich vyrovnat, no, to je úplně pohodně. Máte teďka ten program hodně náročný, vlastně v podstatě za dva a půl dne zase Táborskou, který tuším plný počet bodů, takže fyzicky to zvládáte zatím a věříte, že už. No to jsme měli o jeden, jak jsem říkal, to jsme měli o jeden den míň jakoby na regeneraci než Dukla, tak jsme vypadli prostě líp, no, ale stranu prostě jsme prohráli, no, na to se nehraje, teď jsme, ale myslím, já jsem furt věřil, že to otočíme, bohužel jsme to neotočili, no, protože netrefíme kasu, no, tak jako naštve nás to všechny, je to tam, tak byste to viděl v té kabině, tak není tam nikdo, že by se tam někdo usmíval nebo něco, že mu to je jedno, prostě tam jsou všichni nasraný a tak to prostě, tak aspoň, že jsou všichni, že takhle to má být, aspoň. A ta krátká pauza zase do dalšího zápasu, je to problém? No tak kdyby se hrálo v neděli, tak by to bylo lepší, no, ale bohužel se hraje zase v sobotu, no, tak, ale zase to mají, teďka to bude mít stejný s Táborskem, takže to jako, ale my na to zase nemůžeme vymlouvat, prostě s tím hrajem fotbal jsme nějak trénovali, takhle to prostě musíme vydržet.